Zdravím vás tady Červíka, vítejte u dalšího dílu ze hry Dishonored. Tak, jako vždy začínám, tak a jako vždy tak i končíme. Takže, další obvyklé slovo u mě. Jsme tady, hotel u kapitánovy Sesla. 44 metrů tam tím směrem. Potřebujeme se dostat tam, aby jsme něco někde něco udělali. Budeme se na Ječko, na unitě. Volte na jasnice, na skolinka. Chodník a zuměr, jestli skolenka z... Hele, já ty dvojče tam mám zlikvidovat, takže... Asi se na to vykašleme. Kosti na mluvit, oh yeah. Přítel byl spirituální, uvědomil manasti obnové o něco rychleji. To chcu. Si můžu nasadit všechny! Já jsem trotl! Já nemám ani jeden amulet nasazený. Tak to jsem teda... Já jsem chytrý chlapec. Tak je tady spoustu bezdomovců, spoustu nakažených krysím morem. My se potřebujeme dostat do Golden Cat. Ten mě ani neviděl, to byl nějaký troll tohleto. Tak já chci tam dozadu, ale nechci. Jak můžete vidět, tak asi nechci. Tak, když pláme sem. Je, já nemám čas. Chvilku strpeníčko. Ano, já vím, tohle je silně amatérské. Doříče, ten můj mobil, to je tak zasekaný stroj, že se to s tím prostě neto. Ty, já chci mobil, já nechci tenhle ten zas... Já s tím normálně cisklu vozem, já... To bylo... Spromočím se na to, protože tohle už fakt nemá smysl. Ale Golden Cat je tam, tak já se zkusím dostat sem. A když se dostanu sem, tak sem... Tady. Tam se dá někam jít. Zkusíme tady má. A nevěřili byste tomu, ale dá. Doříte tady hrůz, no. Tak já půjdu sem. Hele, pravý čas na to zkusit žiletkovou minu. Ten mobil se prostě neodblokuje. Tak. Tak, jdeme sem. Schválně, jestli půjde tam ten debol sem, tak by ho to správně mělo zabít. Počkat, já si jdu. Ježišmarja. Schválně tam zkusím hodit. Dobřitě. Ne, dobrý den, pane stráže. Ježišmarja, si do mě střílejte. Ano, dámy a pánové, takhle to přesně mělo skončit. Doufám, že vám to jasné. Ten mobil! Seru na to. Od poslední pozice. Tak tohle byl trošičku fejlík, za což se omlouvám. Je blbost, že si nemůžu nastavit čas. Není to prostě... Jestli na tohle video dívá jedna osoba, tak jí musí být jasné, že silně potřebuju nový mobil. Ať si nemyslí, že ne. Tak, myslím si, že tam to byla dobrá cesta. Ať byla nebo ne. Ještě možná... Nahoru se nějak nedostanem. To doufám, se mnou souhlasíte. Pravda, že proč ne, že? Proč by tady nemohlo být taková... Proč se tady nedá ležet? Já nevím čím prostě, já nevím, co bych kam měl dát, aby se... Kdybych něco ovládnul, kdybych ovládl krysu, tak neprojdu tamtím. Ale zkusíme tak minule, takže sem. Dáme si manu, to bude ideální.
Když se namučil. Tak, zkusíme jiné teďka. Zkusíme tam dozadu hodit granát. Schválně, jestli... Takže nám dá asi taky ničemu. Vypojíme. Nějakým způsobem. Si vyberte. Ježiš, ne. Raz, dva, tři, super. Dořitě. Ne, nechoď sem. Šikula. Tak, jdem. Teď nebo zítra. On nás neviděl! Oh! Teď jsem byl ticho, protože teďka to bylo takzvané ultra super mise. Yeah! Tak komu se tady tohle nelíbilo? Fko, více elixirů už neuneseš. To si děláš srandu, ne? Já najdu tolik elixirů a neunesu. Je? Yeah. Tak, koukneme se, kam máme jít. Oh, no. No! Tak, jdeme. Tak tohle bych určitě nechtěl. To by myslím. Ne, halus. Tak pojď na mě. Tak tam. O, oh, jak ty mě můžeš seknout, když... No tak ty seš ninja, jo? Hej, ty... Hajzle. Wow, už nemá ruku. Je, zajímavý způsob boje. Tyhle jsou docela silní. Dořitě. Nestřílej do mě. Erko. Tak, super. Ne, já nechci. Počkejte. Tak, vezmeme si pistoli. Kterou se natrpíme. Hej, ty debile, nestřílej do mě, já tě odstřelím. Nepomňázi granáty, debil. Tak, ano! Výborně! Tak takhle taky ne. Já jsem tak úžasně prošel! No nic. Dobře, tady to střihnu a uvidíme se, až projdu. Takže... Tak, jsem zpátky. Ještě než jsem tam šel, nebo leperčeno, zkoušel jsem to asi už pětkrát. A všechno se mi nevyšlo, takže určitě to budu ještě zkoušet dál. Ale teďka jsem se dostal do nějakého domu obchodníka z... Herbo, nebyli jsme tady už. Prostě nějaký obchodník. S uměním, jo. To je on, to je správný výraz. Že mě nevidíš. Nesmíš mě vidět. Nespíš to byly krysy, ano, takový. No, dělej, pojď sem, synku, pojď. Čtejte, byl tohle, toto jsem ti už neviděl. A na masu dva. Herku, nebyli jsme tady dneska už jednou, teda minule už jednou. Já mám právě za to, že už jsme tady byli. Nebyli. Ne, nebyli jsme tady. Tak, tady někde byla runa. Dřez na pizze. Super. To mi opravdu to hodně. Kde je ten... Zač. Tak, použijeme šipku. Tak, rozbudili jsme někde pozornost, doufám, že ne. Tak, hodíme tě sem. Ano, jsme profesionální zabijáci, všude házíme všechno. Tebe hodíme taky sem. Jo, tu kombinaci jsme vlastně. Potřebuješ kombinaci k safe.
Tak chci tady zjišťovat. Udělá... Lava, počkejte. Tebe tu si vezmu domů. Tady hromádka. Neštěstí. Tak. Já se moc omlouvám, prostě já tady chodím a... Teď už na to fakt kašlu. Já chodím a nedělám hlavní úkoly, ale já bych je rád dělal, ale kdybych viděl aspoň jak, nebo... Zřejmě musíme dělat ty vedlejší, aby se nám namkly ty hlavní. Nebo nemusíme. Snažil jsem se nějakým způsobem, se na to ukládá. Hele, jestli budu moc nahoru. Taky, že ne. Ne, ne, to jsem taky nechtěl. Zůstat na klavírním bulváři. Nějakým způsobem se musím dostat tam. Hotel u kapitánova se slá, tam je Golden Cat. Nějakým způsobem. Způsobem... Jakým nejlepším způsobem. Vrchem to nejde, spodem... To těžko bude. Mně nenapadá nic jiného, než žít prostě... Tadyma. Žít tadyma. Zkoušel jsem se prostřílet, ale je tady někde nějaká věc. Zřejmě takový ti pánové s těma lukama. A ti nás docela dost aktivně ostřelovali, takže mě to vadilo a nešlo mi to dělat. Ale my teďka použijeme ovládnutí, nebo ne, aspoň teďka, ale bude použito, protože nevím, jak se s tady má jinak dostat. Ne, Kryso, pojď sem, pojď. Takže hlavně, co teďka musíme udělat, je vyndat tu nádobu. Počkáme si mi to době. Kde je ta svině malá? Kde je ta Krysa? Krysa. Já taky vím, že tu si, ale někde. Tak on teďka projde tady má tak, dozadu. Ty pak půjdeš tam. A tamten potom půjde tam někam do řitě. Ten jde sem a půjde pak tam. Přesně takhle. A tenhle má jít někam dopryč. Jo, tak teď to zkusíme. Nikdo nic, nic jsem nezbudil, jo? Žádnou pozornost jsem nezbudil. Viděli jste to stejně jak já, nic jsem nezbudil. Nevzbudil. Zbudit pozornost. Tak, tady jsem si to uložil po případě, že by se nám to podělalo, což je klidně možné. Ten je zrak. Někde tady. No, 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 no. Přesně takhle, kdyby se nám to podělalo. To ne. Tak načíst hru, dáme to znova. Doufám, že to je ono. 17.18. Jo, je to ono. Já se moc omlouvám, je to strašně zdlouhavé. Dneska bych se chtěl dostat aspoň k tomu domu Golden Cat. Je to na 4 díly, ježišmarja. Jedna cesta je na 4 díly skoro. Na 2, pardon. I tak je to strašně hodně. Moc. Tak, my se potřebujeme dostat s tady tam nejspíš. A nejlépe. Občané Denville. Tady zřejmě nebude žádný elik sebrání. Ano, jak minule. Tam jsou žiletkové miny. Dáme temňáka. Raz, dva. Tam ten nás zřejmě neuvidí, protože se nedohlídne. Zkratovač. Tohle má i do řitě. Jak mě mohl vidět? Neviděl mě, neviděl mě. Neviděl mě, neviděl mě, říkám. No kelu! Tak a zdrhej. No a už po nás něco střílí, já netuším co. Tak. Jo! Jo, jo, jo! Doufám, že mě nebudou hledat i venku. Když jsem tam zalezl, že mě už hledat nebudou. Jestli je, tak to bude v řitáku. Au. Hm.
Hraj po své možnosti. Oblasti ve hře jsou posety všemožnými trasami, které umožňují velké množství provenientů. Na domech hledej římsy, na zemi krysí tunely, vodní příkopy a skrýše. Ano, takže hra se dá, chtěl jsem říct, prohrát, ale dohrát různými způsoby, o kterých víme, tak jde. Tam je nějaký to, tam je nějaká bezdomovkyně, tady je strážník, kterého by nebyla škoda takhle nenápadně kuchnout. Tak to nebylo fajn, zeď. Kam tě složíme, kamaráde? Tady si sedneš, jo? Budeš hodnej, budeš poslouchat maminku a sedneš si tady. No. Šikulka. Tak, obchodník s uměním 60. A kam se mám důležitě dostat? K obchodníku s uměním? A co mi bude umění? Já nemám rád umění. Já jsem barbar. Normální barbar, co se týče umění. Golden Cat. Tak, půjdeme rychle dolů. My můžeme být aj ryby. Tak to je. Ale tam někdo je. To zazoomujem trošku. Je strážník nějaký. Nejlepší by bylo, když se dostaví nějaký. Au, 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 au. My se tam prostě nedostaneme. Ty dořitě vy debilní ryby. Ježišmarja, lehká děva. Tak ty paš do vodičky. Srok žeřve. Nahoru se potřebujeme nějak dostat. Ježiš, to je na nic, tady tohleto. Si tady má. Krása. To jsem přesně chtěl takhle udělat. To je co? Tady, Berny. Tak tady posedím. Oh. Tak. Netuším, kolik je. Co je a kolik je. 14 metrů. Kostina má druna, takže pro tuhle runu si určitě půjdu. Jdeme pro ňu. Jsem se rozhodl, co kde je. Jako tam chci. Tak ho tam nemůžu, nebo si se mi děláte říct, nebo už co? No proto, já tam můžu, já to říkám pořád. Tam můžu. Já tady můžu vždycky. Tak, tady je runka. Runia. Nalezené runy, 1 z 5. Tak, ještě nějaká runia tady je. Tam je 50, 45, všechno kousíček. Vchodník s uměním, tam je ta runa. Netuším, jak tohle bude dlouhý part. Protože jsem to docela dost failil. Ale dostali jsme se tam konečně už. Už jsme se tam konečně dostali. Asi to vidím takhle. Takže moc krát děkuji, že jste se na tohle video koukli. Jestli se vám líbilo, dejte like. A najdu tě, to je super. Jestli se vám to video nelíbilo, tak dejte dislike. Po případě okomentujte, co se vám líbilo a co ne. A pokud chcete další videa, buď z této hry nebo z jiné, tak mi dejte Držitě. Je to co před to? No co jde? Co to bylo? Tak už mě nevidíte, ho! Tak už chcípni, nebudu chcípat, chlape. Pomoc! Takže my si to uložíme a uvidíme se... Co? Neuložíme nebo co? To jako si to nemůžu uložit, nebo co?
A to je diskriminace tohleto. No proto. Takže uvidíme se příště. Čauec.